tváříte se vinným těmito trestnými činy? Ano, cítím. V čem tedy spočívá vaše vina? Řekněte to tak nejdřív souhrně a pak přejdeme k jednotlivostem. Doznávám svou vinu v tom, že v roku 1939 po mojom zavázání francouzské výzvedné službe Sûreté Nationale stal jsem se agentem západních imperialistů. Pozdější jako štátní tajomník a potom minister zahraničních věcí Československé republiky nadvázal jsem špionážné styky s americko-anglickými výzvedačmi Morrisem Dejánem, Philipem Nicholsem, Pearsonem Dixonem, Lawrencem Steinhardtem, kteří se kryli svojimi diplomatickými funkciami a prevázal jsem v jejich záujme proti Československé republike špionážnou činnost. Ako prívrženec a vykonávatel Benešovej preimperialistické politiky som po februári roku 1938, keď Beneš ztratil svoje pozície v republike, nadviazal úzké nepriateľské spojenie s Rudolfom Slánským. Spolu so Slánským prevázal som rozvratnú kádrovú a organizačnú činnosť na ministerstve zahraničných vecí a tým som sa zaradil do jeho protištátneho špionážného sprisahaneckého centra. Spolu so sprisahancom Slánským, Geminderom a ďalšími spoločníkmi, agentmi západných imperialistov, prevádzali sme rozvratnú činnosť proti Československej ľudovo-demokratickej republike, činnosť po línii likvidovania ľudovo-demokratického systému a reštaurácie kapitalizmu v republike. Doznávám ďalej svoju vinu v tom, že v roku 1947 podľa pokynu Rudolfa Slánského nadviazal som spojenie so starým anglickým špionom Intelligence Service Kony Ziliakusom, ktorému som dával informácie o Československu a umožňoval zasahovať do vnútorných záležitostí Československej republiky. V roku 1946 nadviazal som nepriateľské spojenie s agentom západných rozvediek André Simonom, o ktorom som vedel, že je blízkym človekom Rudolfa Slánského, dával som mu špionážne informácie a financoval jeho zločineckú činnosť. V záujme spiklencov, s prisahancov, podporoval som trockistickú skupinu, založenú a vedenú Rudolfom Slánským a Friedrichom Geminderom a ďalšími na ministerstve zahraničných vecí a spolu s nimi som škodil na tomto úseku, na úseku ministerstva zahraničných vecí ľudovo-demokratickej republiky Československej. Obvinený Klementis, k tomu je však potrebné ešte dodať, že taktiež ste vykonávali zločineckú činnosť na Slovensku spolu s ostatnými slovenskými buržoáznymi nacionalistami v smere separovania Slovenska od českých krajín a tak ďalej. K tomu však ešte prídeme neskôršie. Teraz postupne hovoríte o tom, kde a za akých okolností ste vstúpili na nepriateľskú cestu a stali ste sa sprisahancom proti ľudovo-demokratickej Československej republike? V odpovedi na túto otázku chcel by som predovšetkým popravde povedať, že nebol som vo skutočnosti nikdy ozajstným komunistom. Pre moju minulosť je charakteristické to, že som sa skoro neprestajne pohyboval v reakčnom prostredí, a už aj preto moja ideológia nemohla byť ideológiou komunistickou. Vyrástal som a bol som vychovávaný v prostredí slovenského nacionalizmu a už ako stredoškolský študent za prvej svetovej vojny v rokoch 16 a 18 bol som členom krúžku slovenských nacionalistických študentov. Pozdejšie v rokoch 21 až 25 na vysokoškolských štúdiách v Prahe zblížil som sa s ľavicovými študentmi, vysokoškolákmi, umelcami a spisovateľmi a účastnil som sa činne politického a odborového hnutia vysokoškolského študentstva v Prahe. Táto skutočnosť mala vplyv na môj vstup do komunistickej strany Československa. Už v Prahe som zoskupil okolo seba tzv. Voľné združenie študentov socialistov zo Slovenska s nacionalistickým zameraním, z ktorého sa v roku 24. okolo časopisu DAV vytvorila pozdejšia skupina davistov.
Už v prvom čísle Davu v roku 24 vystúpil som polemicky proti oficiálnemu stanovisku zaujatému KSČ otázke slovenského národa. Pred vstupom do strany i po vstupe do strany bol medzi mnou a vtedajšími dejateľmi strany na Slovensku napiatý pomer pre môj nacionalistický postoj, ktorý som potom mechanicky prenášal aj na iných predstaviteľov stranického aparátu, a táto skutočnosť medzi iným tiež zabránila tomu, aby som našiel správny pomer ku strane a k robotníckej triede. Vašou snahou ani nebolo, aby ste tento správny postoj ku strane a robotníckej triede našli. Pretože vy ste nikdy so stranou a s robotníckou triedou nemali nič spoločného. Čo ste však robili neskoršie v Bratislave? V Bratislave som v rokoch 26 až 36 s prestávkami pokračoval vo vydávaní časopisu DAV. DAV bol do značného stupňa mojim osobným orgánom, hoci bol považovaný za časopis strany. Pretože ja sám som ostával slovenským buržoázným nacionalistom, vnášal som túto strane cudzú a nepriateľskú ideológiu i do DAVu a tým tiež do Radov slovenskej inteligencie, ktorá bola DAVom ovlivňovaná. Táto skutočnosť, ďalej izolovanosť skupiny DAV od strany a jej frakčný charakter mali za následok, že aj ním ovlivňovaná časť slovenskej inteligencie bola oddialovaná od pokrokového hnutia a stávala sa obeťou cudzích ideológií. Aj v tomto smere sa cítim zodpovedným a vinným pred československým ľudom. To značí, že vaša činnosť a ľudia so skupiny okolo vás v časopise DAV prevádzali protidemokratickú činnosť. Áno, moja činnosť v DAVE bola protistranická, protidemokratická. Ja som pozdejšie začal propagovať buržoáznu politiku, v dôsledku čoho sa dostala skupina DAV na tú samú platformu ako najväčší nepriatelia slovenského ľudu, Hlinkoví fašisti. Takýmto spôsobom som vlastne usmerňoval túto časť slovenskej inteligencie proti pokrokovým silám Československa. Vy ste vlastne pôsobili ako obojetník. Ako formálny člen komunistickej strany som rozvíjal verejne činnosť reakčnú. Skupina DAVu, pravda, jadro jej skupiny pozostávalo z členov strany. Ale ako som povedal, DAV bol fakticky od strany oddelený, stál od nej izolovane a robil si svoju vlastnú politickú liňaj. Najnebezpečnejším a najzubnejším rysom tejto mojej činnosti bolo to, že som týchto mladých slovenských komunistických intelektuálov a pokrokových ľudí vychovával v duchu slovenského nacionalizmu, ako sa prejavil v známom Trenčiansko-Teplickom zjazdu mládeže v roku 1932. Koncepcia tohoto zjazdu spočívala v tom, že Slovensko bolo stavané mechanicky do protikladu proti českým zemiam, že nebola zdôrazňovaná a vyzdvihovaná jednota záujmov robotníckej triedy českej a slovenskej a tým spôsobom bol zatieňovaný nepriateľský triedný charakter Hlinkových ľudákov. Nebezpečné tendencie tejto koncepcie sa potom zvlášť markantne ukázali u členov tejto skupiny v dobe tzv. Slovenského štátu, za Slovenského národného povstania a v niemenšej miere pri budovaniu ľudovo-demokratického Československa. Vy ste teda jedným z pomocníkov pri rozbíjaní predmníchovskej republiky, pri vzniku tzv. Slovenského štátu, ako i škodcom v Slovenskom národnom povstaní. Na začiatku, keď ste priznali svoju vinu, ste uviedli, že vo funkcii štátneho tajomníka a neskoršie ministra zahraničných vecí ste prevádzali špionážnú činnosť v prospech imperialistických výzvedných služieb proti Československu. Povedzte, ako ste nadviazali spojenie s cudzími špionážnymi službami. V roku 1939, keď som bol ako emigrant v Paríži, bol som zaviazaný francúzskou výzvednou službou Sûreté Nationale. Pozdejšie, ako som vravel, ako štátny tajomník a minister zahraničných vecí, nadviazal som tiež priame špionážne spojenie s angloamerickými diplomatmi.
Podľa príkazov a príkladov Beneša a Masaryka nadviazal som jak s Nicholsom, tak so Steinhardtom v roku 1945 po ich príchodu do Prahy špionážne spojenie. Nichols hneď pri svojej prvej návšteve ma uisťoval svojou dôverou a pozdej čo opakoval, keď mi doniesol osobný list od Bevina, ktorým tento ďakuje za pozdravný telegram, ktorý som mu poslal pri príležitosti jeho menovania ministrom zahraničných vecí, a prehlásil, že si váží mojich sympatí voči Anglii. Jak Nichols, tak aj Steinhardt, ktorí mali zvlášť úzké a dôverné styky s Benešom i s Masarykom a ktorí od nich boli plne informovaní o všetkých záležitostiach Československa, si u mňa overovali názory komunistickej strany na aktuálne problémy politické. Aké konkrétne špionážne informácie ste poskytovali týmto predstaviteľom anglického a amerického imperializmu? Okrem iných informácií zdelil som Pearsonovi Dixonovi, s ktorým som pokračoval v roku 1948 po odchodu Steinharta, po odchodu Nicholsa v špionážnych stykoch, dôverné veci v súvislosti s Dunajskou konferenciou. V roku 1949 som ho informoval o kandidatúre Československa do Rady bezpečnosti v Organizácii spojených národov. Dixon sa tiež odo mňa dozvedel o postoji Československa ku pripravovanému štatútu západného Nemecka, štatútu Polúrska a o obchodných a hospodárskych stykoch Československa so západným Nemeckom. To všetko sa dozvedel Dixon v dobe, kedy ešte tieto informácie boli tajené. Chcem povedať, že jestliže Francúzi a Angličania prejavovali záujem, najmä o politické otázky, Steinhardt sa u mňa informoval, najmä o problematike hospodárskej, tak v súvislosti s organizáciami medzinárodnými, ktoré stáli pod vlivom Spojených štátov amerických, ako ITO, Medzinárodná obchodná organizácia, Medzinárodný fond, Medzinárodná banka a iné. Tiež jemu ste preukázali špionážne služby? Áno. V súvislosti Steinhardtom sa to tiež dialo za pomoci Eugena Loebla, o ktorom som už vypovedal, že bol blízkym človekom Rudolfa Slánskeho a ktorý po návrate z Londýna stal sa vedúcim úradníkom Ministerstva zahraničného obchodu. Jeho prostredníctvom som upevňoval pozíciu Steinharta v Československu a pomáhal rozširovať zväzky, hospodárske zväzky Československa so Spojenými štátmi americkými. Steinhardt, o ktorého nepriateľskej činnosti som vypovedal, sa pri tejto svojej činnosti staral tiež o svoje súkromné záležitosti v Československu ako spolumajiteľ advokátnej firmy v New Yorku. V roku 1948 roku 1948 menom a z poverenia známeho vojnového štváča Johna Fostera Dallasa niekoľkoraz u mňa intervenoval a pokúšal sa dosiahnuť toho, aby som podnikol kroky k vyplateniu náhrady za znárodnený majetok známej veľkobankárskej rodiny Pečkovcov. Všetka táto činnosť a moja činnosť, a najmä činnosť tohoto centra, viem, že smerovala k likvidovaniu ľudovodemokratického systému, k reštaurácii kapitalizmu a k prevedeniu Československa z tábora mieru a podrobeniu Československa imperialistickým mutám. Priznávam svoju vinu v tom, že od roku 1948 až do dne mého zatčení som byl aktívnym účastníkem protistátneho spikleneckého špionážneho centra, ktoré vytvoril a řídil Rudolf Slánsky. Naše protistátne centrum pripravovalo
likvidácii ľudovne demokratického zřízení a restaurácii kapitalizmu v Československu. Také doznávam svoju vinu v tom, že ako námestek ministra zahraničných vecí som prováděl nepřátelskou činnosť, ktorá byla zamierená na zesílení styku Československa s kapitalistickými státy. Za tým účelem som spolu s Klementisem a Geminderem na pokyn Slánského rozmisťoval kádry z řad trockistů, sionistů a různých buržoázních nacionalistů do význačných a diplomatických funkcí. Jak to bylo s tou trockistickou skupinou v ministerstvu zahraničních věcí? Spolu s Geminderem jsem řídil trockistickou skupinu v ministerstvě zahraničních věcí, která uchvátila do svých rukou vedení stranické organizace s cílem vytvořit vhodné podmínky pro rozestavení nepřátelských kádrů do význačných funkcí v ministerstvu zahraničních věcí. A ohledně jistého špiona? Dále doznávám svoji vinu v tom, že jako účastník spiknutý jsem zajišťoval a byl jsem prostředníkem při zajištění kanálu pro špionážní styky Slánského se starým anglickým agentem Ziliakusem, k čemuž jsem využil diplomatickou kurírní poštu ministerstva zahraničních věcí. A kromě toho sám jsem byl ve špionážním styku s americkým agentem Noelem Hermanem Fieldem a předával mu špionážní zprávy. Predsedom. Obviněný London, povedzte, čo vás priviedlo na cestu aktívnej nepriateľskej činnosti proti ľudovo-demokratickej republike v Československu? Byl jsem vychován v buržoázním prostředí, které bylo cizí pracujícímu lidu. Proto jsem nikdy nemohl hájit pracující masy a řídil se vždy buržoázním úsilím zajistit si osobní kariéru a blahobyt. Hlavně však je to můj více než 11-letý pobyt na západě, který mě úplně odcizil Československu, takže dokonce jsem fakticky neznal československý lid, jeho zvyky a jeho boj za osvobození. Za dobu svého pobytu na západě stal jsem se kozmopolitou a postavil se na buržoázní platformu. Toto mě přivedlo ve Francii v roce 1940 do skupiny trockistů z řad dobrovolníků z mezinárodních brigády ve Španělsku, která žila v Marseji z podpory americké spravodajské organizace IMKI a její československé odbočky Centre de Čekoslovak, jež byla orgánem americké spravodajské služby pod vedením špiona Lavrio a trockisty Dubiny. S Noelem Fieldem, známým americkým agentem, jsem navázal spojený v roce 1947 v Ženevě ve Švýcarsku. Noel Field byl tehdy tam vedoucím americké pomocné organizace Unitarian Service Committee. Prakticky pod tímto názvem působila americká rozvědka a sám Field byl podřízen náčelníku americké rozvědky Alanu Dallesovi, který měl ve Švýcarsku svoje rezidenty. Aké ciele sledovala táto spravodajská americká organizácia? Pod rouškou pomocných a podpůrných akcí americké organizace Unitarian Service Committee snažila se americká rozvědka za pomocí různých živlů z východní Evropy proniknout do zemí lidových demokracie a rozvět v nich rozvratnou a špionážní činnost. A jak to užil, víte o tom? Ano. No? Proto také Field na základě vyplácený podpory a poskytovány pomoci jednotlivým osobám navázal spojení a známosti, vytvářel důvěrné svazky, přibližoval tyto lidi k sobě a vytvářel tím samým podmínky k jejich zavázaný americkou rozvědkou.
Field navazuje týmto spôsobom styky, získal veľmi dôležité prameny pro provádení špionážnej činnosti proti lidovým demokraciím, což také bylo dokázano Rajkovým procesem v Maďarsku. Takovou síť agentů Field vytvořil pro americkou rozvědku z řad lidí, kteří po svém návratu do zemi lidových demokracie pronikli do významných funkcí ve státním a stranickém aparátě. Ako ste sa to vy dozvedeli? Přímo od Fielda, když jsem se s ním setkal v roce 1948 v Československé informační kanceláři. A kde mi Field říkal, že se vrátil nedávno z Československa, kde pobyl delší dobu a mluvil se svými lidmi. To jste se s ním setkal v Československé informační kanceláři kde? V Paříži. Jo, v Paříži, protože jste říkal, když se Field vrátil z Československa. Ano, tak aby nebyl omyl, to bylo vaše setkání v Paříži. Ano. No, pokračujte. Moje osobní styky s americkým špionem Fieldem skutečně také vznikly na základě pomoci a podpory, kterou mi Field poskytoval pro moje léčení ve Švýcarsku z prostředků organizace Unitarian Service Committee. Field platil moje léčení v sanatóriu od roku 1947 a za to žádal ode mě informace nejtajnějšího charakteru. V této komisi jsem prováděl nepřátelskou linie Slánského a Gemindera. Do komise 3 jsem byl prosazen spolu se sionistou Hájkem. Komise 3 byla nástrojem Slánského prosazování nepřátelských kádrů do středních a nižších funkcí v diplomatické službě v zahraničí. V této komisi z pokynu Gemindera spolu se sionistou Hájkem posílal do lidových demokracií nepřátelské elementy na různé funkce v diplomatické službě, které byly vybírány Klementisem, Geminderem a Frankem. Vymenujte nám osoby, které jste vyslali na vedoucí a odpovědné města na československé zastupitelské úrady v cudzině. Do vedoucích a význačných funkcí na československých zastupitelských úřadech v cizině byli Slánským, Gemindrem a mnou prosazovány nepřátelské elementy, kteří měli naši důvěru a na které jsme se mohli ve svých zločinných záměrech spoléhat. Během mého působení Ministerstvu zahraničních věcí od roku 1949, kromě již jmenovaných Richarda Slánského, Antonína Haška a jiných, podařilo se nám rozmístit následující osoby navržené Slánským a Geminderem. Člena protistátního centra, trockistu Eduarda Goldstickera, jako vyslance do Izraele a člena trockistické skupiny v Ministerstvu zahraničních věcí Karla Dufka jako vyslance do Ankary. Do Frankfurtu nad Mohanem jsme umístili sionistu Jiřího Fischla, který velmi úzce spolupracoval s Vavro Hajdu, a z Londýna do Indie jsme přemístili účastníka protistátného spikleneckého centra kozmopolitu Kratochvíla, který do té doby zajišťoval špionážní spojení v Londýně s Connym Ziliakusem. Vysíláním těchto lidí do význačných funkcí na československé zastupitelské úřady v cizině jsme kompromitovali lidově demokratické zřízení, protože některé z nich, jako Kratochvíl a Jiří Fischl, později zradili. Oba plnili úkoly protistátného spiklenského centra a přešli později do služeb zrádné emigrace a zradili veřejně zájmy ČSR. V tomto rozestavování nepřátelských elementů a členů spiknutých
Spolupracovali sme veľmi úzce s imperialistickým agentem Klementisem, ktorého sme ve spiklenecké činnosti v ministerstvu zahraničných vecí všestranne podporovali. Hovorili ste o Brotanovi ako o nepriateľovi. Ja vám však predkladám váš dopis zo dňa 31.3.1949 adresovaný československému vyslancovi vo Švajčiarsku Langovi, v ktorom doporučujete zradcu Brotana ako výborného človeka. Pozrite sa na ten dopis. Písali ste tento dopis? Áno, tento dopis som psal. Doporučoval som v ňom také Brotana ako spolehlivého človeka. Doporučoval som Brotana tak, jak to Klementis prikázal. Hovorili ste, že ste sa so zločineckou rafinovanosťou radili. Povedzte, čo bolo ďalším predmetom rokovania na týchto vašich schôdzkách? Po zatčení Švermove a Karla Švába vznikli u nás obavy o náš ďalší osud. Proto sme sa začátkem ledna 1951 radili v byte u Valeše, jak bychom se mohli zabezpečit před naším případným odhalováním. Na základě výroku Pavla, že za všech okolností stojí za Slánským a že ze Slánským i padá, zhodli jsme se na tom, že musíme spoléhat na Slánského, který, pokud bude ve své funkci, nás bude všestranně hájit, když nadále za ním budeme stát. V tomto našem přesvědčení jsme byli utvrzeni tím, že Slánský už nás před odhalením jednou chránil. Tak Slánský vás mal zachránit před odhalením. Povedzte, jakým způsobem? Bylo to asi krátku dobu po Rajkovém procesu v Maďarsku, ku konci roku 1949, kdy strana se zabývala prozkoumáním minulosti některých interbrigadistů ve Španělsku a ve Francii. Tehdy jsme z popudu Pavla sestavili seznam interbrigadistů, kteří měli nepřátelskou minulost. Tento seznam Pavel chtěl odevzdat u VKSČ. Do seznamu jsme neuvedli žádného z nás a odváděli tímto pozornost od nepřátelské činnosti, kterou jsme měli ve Španělsku a později ve Francii, a docílili toho, že my jsme zůstali neodhaleni. Do této chvíle všechno o své spiklenecké protistátní činnosti? Ano, já jsem před vyšetřováním nic nezatajoval. Vypověděl jsem vše o své účasti v protistátním spikleneckém centru Slánského i že jako spiklenec jsem prováděl nepřátelskou činnost ministerstvu zahraničních věcí spolu se svými společníky Klementisem, Gemindrem, Hajdu, Dufkem a jinýma. Byl jsem účastníkem trockistické skupiny Ministerstvo zahraničních věcí, jeho činnost byla zaměřena na rozvrat aparátu Ministerstva zahraničních věcí. Byl jsem také ve spojení s americkým agentem Noelem Hermanem Fieldem a předával mu v roce 1947 informace špionážního charakteru. Ale mám tu zjištěno, že jste na začátku vyšetřování přece jenom tajil něco. Co to bylo? Ano. Na závěr chci podotknout, že z počátku vyšetřování jsem tajil svůj hlavní zločin. Účast ve spiknutí. Dělal jsem to proto, jelikož jsem věděl, že hlava protistátního spiknutí Rudolf Slánský je na svobodě a zastává jedno z nejvyšších míst v zemi. Spoléhal jsem na něho a doufal v jeho pomoci. V průběhu dalšího šetření jsem se přesvědčil o zbytečnosti takového chování
protože očekávaná pomoc nepřicházela. Rozhodl jsem se, že vypovím podrobně vše o své nepřátelské činnosti i o činnosti svých společníků, včetně hlavy protistátního spikleneckého špionážního centra v Československu Rudolfa Slánského, a učinil jsem to ze vší důsledností a pravdivosti. Doznávám svoju vinu v tom, že som bol členom protištátneho spikleneckého špionážneho centra v Československu, vedeného Rudolfom Slánským. Dla pokynov Slánského a jeho najbližšieho spoločníka vo spiknutí Bedricha Gemindera prevádzal som aktívnu nepriateľskú činnosť proti komunistickej strane a ľudu Československa. Táto nepriateľská činnosť smerovala k zvrhnutiu ľudovodemokratického zriadenia, k reštaurácii kapitalizmu v Československu s konečným cieľom odtrhnúť ho od tábora mieru a demokracie vedeného Sovietským zväzom. Až do svojho zatknutia som bol členom trockistickej skupiny na ministerstve zahraničných vecí vytvorenej Bedrichom Geminderom. Cieľom tejto trockistickej skupiny bolo zmocniť sa dôležitých pozícií ministerstva. Jedným z prostriedkov k dosiahnutiu tohoto cieľa bolo ovládnutie vedenia závodnej organizácie tým, že sme do neho presadzovali svojich ľudí. Tak boli vytvorené predpoklady k rozvráteniu aparátu ministerstva. Buržoázne kádry sme rozostavovali na dôležité miesta na ministerstve tak, aby sme ich prostredníctvom mali uľahčené možnosti rozširovať naše styky s kapitalistickými zemiami. Bola to príprava z rady záujmov československého ľudu. Doznávam svoju vinu i v tom, že som od roku 1941 až do svojho zatknutia bol špiónom anglickej rozvedky, ktorej som podával rôzne špionážne správy. Vo funkcii námestníka ministra zahraničných vecí zradzoval som záujmy svojho štátu tým, že som imperialistickým agentom prezradzoval dôležité správy o československej politike v medzinárodných otázkach. Okolnosti se ste začali nepriateľskú a sprisahaneckú činnosť proti ľudovodemokratickému Československu. Do tábora nepriateľov pokroku a socializmu ma viedla už moja minulosť. Vyrástol som v židovsko-buržoáznej rodine, bol som vychovaný v duchu buržoáznej ideológie a židovského nacionalizmu. S pracujúcimi som nemal žiaden styk, nepoznal som ich a opovrhoval som nimi. Okrem toho som sa roku 1937 zoznámil v Paríži s československým trockistom Dubinom, pod vlivom ktorého som sa sám stal trockistom a zostal som ním až do svojho zatknutia. V roku 1939 som sa spriatelil v Paríži s Vladimírom Klementisom, ktorý už vtedy v rozhovoroch otvorene hlásal svoje protisovietské smýšľanie a nepriateľstvo, predovšetkým v otázkach nemecko-sovietského paktu a Fínsko a neskôršie fínsko-sovietskej vojny. Stal som sa jeho obdivovateľom a stál som silne pod jeho vlivom, čo ešte viac prehlbilo moje protisovietské zameranie. S Klementisom som sa potom často stýkal i v rokoch 1940 až 1945 za svojho pobytu v Anglii. Vy ste boli po celú dobu v emigrácii v Anglii. Povedzte, ako ste sa tam dostali. V roku 1939 v lete som odjel na legálny cestovný pas cez Nemecko do Francie, do Paríža. Tam som
vstúpil do československej armády, ktorá sa tam tvorila z československých emigrantov. Po vojenskej porážke Francie v roku 1940 som so zbytkami československej armády odjel do Anglie, kde som bol demobilizovaný a držaný 10 mesiacov v internačnom tábore. Potom som znovu vstúpil do československej armády, kde som zotrval až do začiatku roku 1945. V akom prostredí ste sa pohybovali v Anglii? Krátko po svojom príjazde do Anglie som videl, že sa československá emigrácia skladá väčšinou z ľudí prebenešovsky zameraných so silnou západnou orientáciou. Pri vyšetrovaní som doznal všetko o svojej účasti v spiknutí vedenom Slánským. Doznal som všetko preto, že som vedel, že nemá smyslu zapierať, keď už je celá banda zločincov odhalená. Prevádzal som ako spoločne s ostatnými členmi spiknutia aktívnu podvratnú činnosť namierenú proti ľudovodemokratickému zriadeniu v Československu a ako člen trockistickej skupiny som prevádzal nepriateľskú činnosť smerujúcu k reštaurácii kapitalizmu. Mimo toho som bol dlhý čas špiónom imperialistických štátov Anglie a Francie, čím som zradzoval záujmy československého ľudu. O tomto všetkom som podrobne vypovedal. Chcete ešte niečo pripojiť ke své výpovedi? Nie, ďakujem, nemám nič. Tak mi řekněte, v čem přiznáváte svoji vinu? Přiznávám svoji vinu v tom, že jsem byl členem protistátního, spikleneckého a špionážního centra vedeného Slánským. Naše spiklenecké centrum si dalo za úkol svržení lidově demokratického řádu v Československu, restauraci kapitalismu a přetvoření Československa v kolonii západních imperialistů. Přiznávám svoji vinu také v tom, že jsem stál ve službách francouzské, anglické a americké výzvědné služby a prováděl aktivní špionážní činnost proti lidově demokratickému Československu. Co vás přivedlo k tomu, že jste se dal na cestu aktivního boje proti lidově demokratickému zřízení v Československu? Budu vypovídat pravdu. Jsem starý nepřítel dělnické třídy a všeho pracujícího lidu, neboť jsem synem továrníka, vychovaný v duchu buržoázní ideologie. Dělnická třída mě byla vždy cizí. Proto tvořili také mé okolí osoby duševně mě blízké z řad zrádců zájmů pracujícího lidu, trockistů, pravicových socialistů a židovských buržoázních nacionalistů. Pro vás dělník byl tvor méně cený, jo? Ano. Hájil jsem 30 let buržoázní ideologií, rozkládal jsem jednotu dělnické třídy a dělnické hnutí v různých kapitalistických zemích a stejnou linii jsem prováděl v Československu jako účastník spiknutí Slánského. Řekněte nám, kdy jste se stal trockistou? Již v roce 1926 v Německu jsem stál pevně na trockistické platformě, z které jsem potom zaměřoval svoji politickou činnost. Tehdy jsem navázal spojení s trockistou Erwinem Piscatorem, ředitelem divadla v Berlíně. V roce 1927 mě seznámil Piscator s trockistickým zrádcem, protisovětským štváčem a sluhou imperialistů Willym Münzenbergem, s kterým jsem pak počal spolupráci na stejné nepřátelské trockistické platformě. Tak nám řekněte konkrétně, v čem vlastně spočívala ta vaše spolupráce s těmito trockisty? Moje spolupráce s trockisty Piscatorem a Münzenbergem spočívala ve vědomém poškozování komunistické strany Německa tím, že jsme navazovali styky s nepřátelskými buržoázními a kapitalistickými živly,
a podporovali diktátorské řízení podniků mezinárodní dělnické pomoci. Vy jste byl taky funkcionářem? Já jsem byl vedoucím nakladatelství, které patřilo této organizaci. Pokračujte. Zamaskovali jsme také obohacování jednotlivců z akce, která měla sloužit širokému poskytování pomoci pracujícím, pronásledovaným reakcí a kapitalistickými mocnostmi. A nemyslíte, že nejlepší pomocí je socialismus? Pane předsedo, tenkrát jsem byl trockistou. A zůstal jste jim? Ne. Ne? Ne. Pokračujte. Za akých okolností jste byli získaný Mandelom? Navštívil jsem Mandela v září 1939 v jeho pracovně, kde se mnou vedl dlouhotrvající rozhovor o politických plánech. Že ve svých politických plánech počítá s pádem Daladiera a se svým jmenováním ministrem vnitra, kterým se také stal. Mandel dále počítal s nevyhnutelností druhé světové války, s pádem Německa a řekl, že pak vystane otázka vypořádání se se Sovětským svazem. Pamatuji si přesně, že použil slov buď cestou dohodou, anebo jinak. Souhlasil jste s tímto názorem Mandelovým? Já jsem vyslovil Mandelovi souhlas s jeho koncepcí a řekl jsem mu, že může s mojí spoluprácí počítat za všech okolností. Tak jsem se stal agentem představitele židovských velkokapitalistů George Mandel. Jaké úkoly vám Mandel pre vašu nepriateľskú a špionážnú činnosť uložil a ako vy ste ich plnil? V listopadu 1939, krátce po zahájení mé spolupráce s Československou informační kanceláří v Paříži, kterou řídil Hubert Rybka, mě požádal Mandel, abych zjistil, zda Beneš a Rybka si přejí dohodu s Daladierem. Asi o 14 dní později jsem Mandelovi podal požádanou zprávu. S židovským nacionalistou Mandelem jsem byl spojený až do konce 1939, když jsem odjel do Spojených států a tím spolupráci s ním přerušil. Prerušením vaší nepřátelské spolupráce s Mandelom nebyla vaša špionážná činnost pro západné rozvědky skončena. Vy jste se v roku 1939 tiež zaviazali britskej výzvednej službe ku spolupráci. Vypovedajte o tomto. Ano, doznávám, že jsem se v říjnu 1939 zavázal britské intelligence service v kanceláři jejího agenta Paula Willerta v Paříži v hotelu George V k spolupráci. Akým spôsobom ste boli získaní ku spolupráci s anglickou rozviedkou? Seznámil jsem se s Willertem v dubnu 1939 v New Yorku při mém druhém zájezdu do Spojených států. Působil tenkrát tam jako ředitel americké odbočky britského nakladatelství Oxford University Press. Před mým odjezdem z Paříže mě odkázal na něho Paul Merker. Řekl mi, že Willard již spolupracoval ve Spojených státech s Reglerem, který později zradil komunistickou stranu Německa. Kto je to Willard? Willard je synem sira Artura Willarda, který byl po první světové válce tiskovým šefem britského ministerstva zahraničí. Žena Paula Willarda, Brenda, je dcera britského lorda, jehož rodina zbohatla na těžbě petroleje v Mexiku. Jak jste se setkal s Willardem? V říjnu 1939 jsem se znovu sešel s Willertem na jeho telefonické pozvání na večeři v restauraci v Paříži blízko divadla Comédie Française. Sešel jsem se s ním asi čtyřikrát. Již na první schůzce mě řekl Willert, že pracuje pro Intelligence Service. Požádal mě, abych se sešel s jeho představeným, Noelem Cowardem, který tenkrát zastával v britské výzvědné službě důležitou funkci.
A prosím, teď nám vysvětlete něco blíže o tom úřadu pro psychologickou válku, jak jste se o něm zmínil. Americký úřad pro psychologickou válku spravuje 100 milionů dolarů, který v roce 1951 povolil americký parlament k organizaci vražd, sabotáže a diverzí v Sovětském svazu a lidově demokratických zemích a k náboru žoldnéřů z řad emigrace těchto zemí pro americkou armádu. Když toto všecko jste nyní uvedl, tak jak by měl znít správný název pro tento úřad pro psychologickou válku? Jak byste to nazval vy jako spisovatel? Americký úřad pro, jak oni říkají, horkou válku. Pro vyvraždění pokrokového a socialistického lidu, pro vražedný atomový útok na Sovětský svaz a země lidové demokracie, pro vyhubení všeho, co se staví americkému imperialismu do cesty. Čili jaký je to úřad? Je to úřad barbarský. Barbarský. Informací agenta Schönbruna, vám boli známé špinavé akcie z těchto amerických úradov proti Sovětskému svazu a krajinám ludových demokracií, ano? Ano. Z informací amerického agenta Schönbruna mě bylo známo pozadí spolupráce amerických židovských nacionalistů s americkou rozvědkou. Byl jsem si vědom, že společně slouží americkému imperialismu a jeho útočným plánům proti Sovětskému svazu a ostatním zemím míru. To znamená, že jste přišli do Československé republiky v roku 1946 jako trojnásobně zaviazaný agent imperialistických rozvědok. Ano? Ano. Přišel jsem do Československa v březnu 1946 nejen jako zavázaný agent britské, americké a francouzské rozvědky, ale také jako starý nepřítel dělnické třídy, Sovětského svazu a všeho pokroku. Kto vám dopomohl k vašemu příchodu do Československa? Do osvobozeného Československa jsem se v březnu 1946 vrátil za pomoci doktora Huberta Rybky, bývalého ministra zahraničního obchodu, který po únoru 1948 utekl na západ. Spolupracoval jsem s Rybkou na podzim 1939 v Československé informační kanceláři v Paříži, kterou řídil v protikomunistickém a protidělnickém hnutí. Na moji žádost, aby mě pomohl k příjezdu do Československa, dal Rybka v roce 1946 tehdejšímu československému vyslanci v Mexiku Hickovi telegrafické instrukce, aby mě byl při odjezdu z Mexika nápomocen. Akým způsobem jste nadviazali styky s Oslánským? Po mém příjezdu do Československa v březnu 1946 jsem se obrátil přes Egona Erwina Kiše na Slánského s dotazem, zda mám zůstat v Československu, anebo odjet do Německa. Slánský rozhodl, že mám zůstat v Československu. Seznámil jsem se pak s ním rychle na 8. sjezdu komunistické strany Československa v Praze, na kterém jsem byl jako host. Poděkoval jsem mu, že mě umožnil, abych zůstal v Československu. Slánský odpověděl, že to bylo samozřejmé a řekl, vím přeci, kdo je Andrej Simon. Pak ještě pravil, abych k němu přišel, že by si rád se mnou pohovořil. Ještě se k něčemu vracím, obviněný André Simone. Na začátku jsme hovořili o vašem trockistickém zaměření. A co byste mi odpověděl na moji otázku? Já jsem odpověděl na otázku, pane předsedo, že nejsem trockistou. Mínil jsem tím říci, že jsem byl trockistou až do svého začení. Že nyní hluboce opovrhují vlastní osobu svými zločiny a tím také trockismem. Přišel jsem v jeho vyšetřování k doznání a poznání hrozných činů a zločinů, který jsem spáchal proti lidu a lidově demokratickému řádu v Československu. Já dalších dotazů nemám. Jsou ještě nějaké dotazy?
Prosím. Pane obžalovaný, jak se díváte na budovatelské úspěchy pracujícího lidu přes všechny vaše snahy dovést to k zvratu a na jinou cestu? Já hledím na budovatelské úspěchy pracujícího lidu, všeho pracujícího lidu v Československu přes naše spiklenecké pokusy zmařit je jako na velký historický výkon, který je tím větší, že naše protistátní spiklenecké špionážní centrum vyvíjelo velké úsilí, aby tyto budovatelské úspěchy, aby budování socialismu v Československu mařilo. Jsem židovského původu, ve kterých zemích roste bujně antisemitismus. Ve Spojených státech a ve Velké Británii. Já jsem se s rozvědkami těchto států spojil. Které státy křísí nacismus? Spojené státy a Velká Británie. Já jsem se s rozvědkami těchto států spojil. Ve kterém státě je zákon proti rasismu a antisemitismu? V Sovětském svazu. Já jsem se proti Sovětskému svazu spojil s antisemity americké, britské a francouzské rozvědky. Proto je můj zločin neučinitelný. Byl jsem spisovatel. Krásná formulace říká o spisovateli, že je inženýrem duše. Jakým inženýrem duše jsem byl, když jsem duše otravoval? Takový inženýr duše jako já patří na šibenici. Jediná služba, kterou mohu ještě prokázat, je být výstrahou všem těm, kterým snad svým původem, svou povahou a jinými charakterovými vlastnostmi hrozí nebezpečí, aby se dali stejnou pekelnou cestou jako já. Čím přísnější bude trest, tím větší bude výstrah.